když se Vendulka narodila vlastně, tak 2 roky potom jsem se léčila na hematologii v Trutnově a tam zjistili, že mám myelodysplastic syndrom, což je druh leukémie. První, co mě napadlo, že umřu. Já jsem neměla vůbec pojem, co je leukémie, co je myelodysplastic syndrom. První otázka byla na paní doktorku, která mi to oznámila, kolik mám času života. Říkala, že první, co je, tak se musí najít vhodný dárce. Vendulce byly vlastně 2 roky, takže ona to tak jako prožívala. Nevěděla, co se děje, ale byla v tom vlastně, žila v tom, že jsem nemocná, že prostě maminka je pryč, že musela být s tatínkem jenom a já jsem byla v nemocnici. Do půl roku mě teda našli dárce 100% shodného, za což jsem úplně vděčná, že takhle rychle ho našli. Už to, že ho našli a že je 100% shodný, tak jsem viděla, že mám tu šanci se uzdravit. Mě tím zachránil život a za to jsem vděčná. Já mu hrozně děkuju, že mě zachránil. Jsem vyléčená, jsem zdravá a jde o to, že vlastně já už mám dceru 10letou a nedovedla bych si představit, že ona by zůstala vlastně jenom s manželem. Když se přihlásíte do registru dárců, tak můžete zachránit někomu život, jako mojí mamince.